Chceš vodu? Vážně? Sundám ti to. Smíš říct jedno slovo. Jedno. Proč? Protože pomsta bývá mnohdy jediný čin, který jedinec může vykonat, aby byl schopen se na sebe vůbec ještě podívat. A sadismus, to je forma čistého umění. Skutečný sadista musí být skutečný umělec. A skutečný umělec musí být mistr svého oboru, aby ostatní jen žasli s úděsem nad precizností jeho děl.